mám pocit, že to máme my humanitní učitelé trošku snadnější možná, než v těch přírodních oborech, protože ten dějepis v podstatě, když se tomu otevřete, tak je přístupný de facto každému. A koho nebaví politické dějiny a má rád, já nevím, třeba války a někoho zajímá, jak se žilo, co se oblékalo. A je to tak vlastně nekonečně široké a vlastně jako samo o sobě jako zajímavé. To okolí to tak jako staví, že ty přírodní jsou víc pro život, tak čemu je nějaké, no tak prostě je to pro vzdělání, je to proto, že víme, kdo jsme, odkud jdeme, kam jdeme, že tady něco málo bylo před námi, tady se díváme na krásné prostory, tak aby věděli, že se tady třeba v nich něco stalo a že tady stojí pár set let. Nemyslím si nutně, že u každého poznatku musí být pragmatické využití.